Ty vole. Tyva, to jsou zvuky. Má tady někdo videokameru? Jo, dobrý. Oni ty krokodily sa medzi sebou dosť často posekajú, preto mám niektorí, že oko má odhryznuté z nosa a tak. Tam funguje tiež taký princíp, že jeden je tam akože dominantný a tí najväčšie väčšinou ten u toho břehu, to je ostatní odháňajú potom preč. To je to, no. Som nechcel zorientovať, ale to je na tým. Tyva, jsem byla trošku. To teda moc nepokousal, vole. Spolku ten bude běhat ještě půl hodiny po břiše. To ten pouzuje. Jsem to pochopil, ty. Happy birthday, Bubo! Ty tady, jo, já už to mám Celkem v pohodě, už to máš?